Teď už vítejte u dalšího videa na hru Minecraft. Dva. Nagi people. Nagi people. Nagi people. Tiga people. Mana tiga people. Tady jsme se loučili u druhého videa. Se tady loučili. Máme pavouk. Pavouk. Tady jsem sem dávat bacha na pavouka. Hop. Ona nega people. The people. Jsme zpátky a teď si skočím. Díval jsem se, že tam je Herobrine. Ale oni ho nepřidali do hry už. Takže asi nebude. Protože oni ho odmazali. Herobrine. Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. Twilight. Hello, motherfucker. Ticho, ne, to nesmíš. Ne. Tady? Co? Tvoj špatná odpověď. Je takhle. Správná odpověď je za A 30 km za sekundu. A teď něco ze sportu. Rekord v běhu na 100 metrů drží Usain Bolt a činí 9,58 sekundy. Ze kterého roku je? Za A 2005, za B 2007, za C 2009. To je špatná odpověď. Bylo to přesně 16. srpna 2009 na mistrovství světa v Berlíně. Správná odpověď je tedy za C. Omego, jakou hodnotu má světový rekord v rychlostním lyžování? Za A 70 km/h, za B 155 km/h, nebo za C 252 km/h? To je špatná odpověď. Správná odpověď je za C. Přesná hodnota tohoto rekordu je 252,4. OK, dali jsme si to všechno tady do čestky. Potřebuji tyčky.
tyčky jsou dobré? Dobré. Nebude. Ne. Taky. Hop. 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 Omego, který živočich prožije svůj dospělý život za A jedice, za B komár, nebo za C váška. To je správná. Je to jedice americká, která prožije ve stádiu produktivního života méně než 5 let. Prosím, vraťte se do svých. Teď jenom potlačíme. Mám paní ruce. Rem. Ten tak, koukejte prostě. Hopla. Já to můžu zavít. Hej. Takže jo, tady bych se s váma loučil. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a já se s vámi loučím. Tak